Čus lidi, vítám vás u dalšího videa. A tady to video bude na lepování plakátů. Sem ukážem. Koukejte, jo, jestli bude vidět. Celý kabáti. Kolik to má metrů? 2,5. To budeme nalepovat na tady tu zeď. Ale tady to nešlo vidět. A teď nám sestřih dám. A pak vám to ukážu, až to bude na ty zdi, jo? Tak čus. Takže máme první plakát. Tenhle ten. Dino Park. Chcem dělat ještě od kysáků. Od kabátu. Až to mám mít asi možná hotový všechno. Tak se vám ozvu, jo? Zatím čau. Takže už jsem tady. Kysáky mám hotový. A kabáti taky. Takže to se s váma loučím. A čus u dalších videí.